Uvedli také Filip Šipoš a Marcel Hranka, takže slovenská posádka, která nám už na českých tratích zdomácnila. Filip Šipoš loni patřil k premiantům třídy RC4 Římská 2. Letos přestoupil do té, řekněme, nejsilnější třídy kategorie vozu s ponem přední nápravy a je z toho 18. místo absolutně, 4. v rally sprint sérii a pokud se dobře dívám, 3. ve třídě RC4 Římská 1. Tak Filipe, tvoje hodnocení, jak Valašku hodnotíš? My sme nadmieru obaja s Marcom, myslím si, že spokojní. Máme pekný základ do sezóny, takže asi by sme, neviem, čo by som na dnešku zmenil. Sme spokojní proste. Nejakou chvíli sme si tady užívali vozu.